Minule patřil náš čas fotoobrazům. Řekli jsme si, kolik druhů máme k dispozici i to, jak jejich dokončení koresponduje s nejnovějšími technickými vymoženostmi. A slíbila jsem jedno překvapení, tak tady je. Libore, vy jste mi slíbil, že se budeme bavit o výrobě fotoobrazů a přitom jsme v Českém Krumlově. Jak to? To je jednoduché, protože tady z českého dřeva vyrábí rámy, kterými rámujeme naše fotografické výrobky. A ta tradice už trvá vlastně 10 let, kdy spojujeme rámy z českého dřeva s dovedností rámařů z Českého Krumlova s našimi dovednostmi z našich laboratoří. Ze dřeva se dá vyrobit spousta krásných věcí. Masivní nábytek, zvučné hudební nástroje nebo třeba rámečky, které pak zdobí vaše stěny. O tom něco vědí v podniku Lyra, který je největším evropským výrobcem obrazových lišt. Vyrábí je přes 135 let a díky jedinečným postupům ručního dokončování je dodává do více než 30 zemí. Zpracovává výhradně certifikované řezivo z jihočeských lesů a je také výhradním dodavatelem rámů pro CV fotoobrazy. Co čeká takový průměrný strom, který přijede do vaší fabriky? Takový průměrný strom, který k nám přicestuje, dobře, že to víte, protože my už těžíme ty stromy v lese, tak ho nejdřív musíme rozřezat. Musíme ho rozřezat na prkna, který uskladníme a necháme přirozeně přesušit. Tohle přirozené vysoušení nám pomáhá ke zlepšení kvality toho dříví a zároveň nám uspoří nějaký náklad na sušení. Pak se protáhne tedy sušárnou, když to řeknu laicky, a vysuší se na vlhkost 8%, jako normální nábytek. Pak ho rozřežeme znova ty prkna, vyřežeme suky a znova spojíme v takzvaný nekonečný vlis. Tento nekonečný vlis pak profilujeme na lišty, jak ji vidíte kolem nás, a ty lišty se začnou povrchově upravovat. A teď záleží, jaký druh dokončení zvolíme. Může to být takový jednoduchý, jako je vedle vás, jednoduchý barvičky, jednoduchý profil, nebo to může být něco složitějšího. To dokončování je vlastně, to je vlastně gro našeho biznisu, který už vlastně těch 130 let neustále vyvíjíme. A tam vlastně se přidává ta největší hodnota té lišty. Vidět výrobu rámů pro fotoobrazy je opravdu zážitek. Jde o vysoce kvalifikovanou ruční výrobu a v určitých místech se dá říci, že sledujeme doslova koncert lidského umu, což je v dnešní digitální době úžasné. No a když se to ruční dokončení dodělá, včetně ornamentů, zlacení, metálů, tak se to zafixuje lakem a lišta se zabalí. Předtím samozřejmě musí ještě předcházet finální kontrola. A taková to lišta jde rámařům, galeristům a taky našemu významnému zákazníkovi CV. Jak vypadá sklad nových rámů a expedice? Opět lidský um, naprostá přesnost, čistota a vůně dřeva. Pokud se zadíváte na stěně na svůj CV fotoobraz, možná na vás ta vůně lesů jižních Čech také dýchne. A možná i s pocitem uspokojení nad dokonalou lidskou prací.